druhý part Toka Boka příběh nejlepší kámošky a můžeme jít na to. Takže jdeme na to. A jo, nevím proč to je pořád praší, ale taky jakože celý den má pršet, takže tak no. Tak. Jo, a jestli jdou slyšet nějaký zvuky z pozadí, tak se omlouvám. Hej, proč to... Já mám takový problém do Toka Boka, že ono se mi to vždycky udělá jakože prostě znovu, takže... Dělejte jakože prostě... Pomoc. Tak, jakože prostě... To bylo super. Jo, to bylo úplně mega dobrý. Jo, máš mega dobrou, jakože... Měl jsem mega dobrý nápad, i když jakože praší. Jo, já zavolám mamce a dobře zavolám mamce, nevadilo by, když bych tady třeba přespal. Nevím, mě by to nevadilo, ale nevím, jak jako se nebo tak prostě. Jo, dobře si rodičů. Jo. Tak můžu třeba na chvilku jenom k vám, že bych si dal třeba čaj. Jo, pojď, já rychle otevřu. Nebože. Tak pojď. Jo. Tak, tady odložte. Tak, si zvyknu kabát, vložím si brejle, jakože si prostě sundal boty a tak. Tak, čau segra, čau, já už jsem úplně utahaná, já si to už asi lehnout, já už tady jo, ale ono to tak asi nešlo slyšet, tak. Já už si půjdu asi lehnout, já už jsem totálně unavená. Jo, my si prostě jenom dám nějaký jídlo a tak. Bude všechno na to nemyslí, ale okej. Jak něco uvařím. Něco rychle. Nebo jestli ti to vadí, tak nemusíš vařit. Ne, já mám docela taky mega hlad, takže něco uvařím. Jenom dám rychle kuře. Jenom rychle. To steak takhle vypnu. Já udělám takhle rychle 2 upečený steaky. Dobře si dělejte, že to je losos. Tak. Chceš limču nebo něco? Tady se posaď. Jo. Chceš limču? Ne, dobrý. Já už si jdu lehnout. Jo, tak čau. Tak, pověď. Ježiši. Nechám asi to koštěné. Tak jsem mi to nevím, já tady to pak mám úplně. Nebo já počkám, já potom půjdu s tebou segru nahoru. Dobře, já si nějaký jídlo. Jo, já jsem si udělala taky toho lososa. Jo, děcka už spějí. Jo, ty spějí dávno. Jo. Ale nevím, jak se to potom vyspějí. No, prostě to je jedno. Ale ještě by měl přímamka s tačkou, ne? No. Tak uvidí. Že už to je.
Teď nechci hledat talíř. A nevím, proč se mi to tak laguje, že tady je prostě i ta krabička. No to je jedno. Tady se tak nechci hledat talíř. Konečně doma. Já jiný zvonek nemám, ne? Já to tam jdu. Doufám, že to budou rodiče. Jo. Ježiš, oni si zapomněli ty koče. Jakože. Jo. Ahoj, taky ahoj, mami, ahoj. Už jsme tady. Jo. Tak. Už jsou tady, kdyby oni do Eliška s Matějem, tak šli pryč taky. A šli tak pryč na nějaký výlet. Jo, oni se tak před minutou vrátili. Jo, já to pozdravím. Jo. Tak. Ty baka. Jo, ahoj, ale. Ahoj, máme. Dobrý den. Dobrý den, ahoj Matěj. Dobrý den. Jo, kdybych se chtěla zeptat, jestli by to nemohl Matěj třeba dneska přespat, aby nemusel jít domů. Jako mě by to nevadilo, takže klidně. Ale musíš se zeptat ještě taty. Mně to nevadí, jenom když nebudete dělat hluk. A proč, jak bychom dělali asi hluk taky. Nevím. To je jedno. Tak my už si půjdeme sileno, aby jsme si dávali večeři tam. Jo. Ale bacha se uspějí tam Filip a Aneška, jo. Já pojedu s váma. No, my pojedeme taky, jo. Jdeme. Tak. A jak se dneska vlastně máte? Je docela dobře. Ale jestli fakt bude něco slyšet z pozadí, tak teda omlouvám. Tak. Je jako, že se osprchla prostě. Já tak ještě nechci prostě do moci kožu nebo. No, že se aspoň teď nevejdou. Jenom počkejte chvilku. Tak. Protože tak no. Tak. I jakože on tady prosím má nějaký věci na počení, takže tady máš něco. Děkuju. Jo. Tak já si vezmu pyžamo. Ale nevím jaký. Toto. Ježiši, pane bože. Tak já si dneska vezmu toto anebo toto. Co je hezčí? Toto. Tak.
Ježiši, tam ne, to máme rozstřízený takyž, takže. Tak. Segra, počíš mi nějaký pyžama. Jo, třeba toto. Jo, díky. Tak. Já se jdu osprchovat a jakože já se osprchuju dneska tady, protože nechci jít až dozadu do ty naší koupelny, tak se osprchuju tady. Tak. Tak. Já si to nějak odložím. Tak a jdu spát. Ještě chvilku asi popařím. Ježiš. Pane bože, tak, když je popařím, tak jdeš se mít ty, anebo já. Jako mě to je jiné, chceš ty. Třeba, no tak běž úplně dozadu, ale ne úplně dozadu. Tam je poslední místnost, tak do té poslední místnosti to je naše koupelna. Já myslím, že tady máte koupelnu. No, my máme taky 2 koupelny, ale ta naše je tam úplně vzadu, jo, tak běž úplně do té zádění. Dobře. Tak jdeme, no ale jakože, proč mají 2 koupelny, ale ok, mají obří barák. Ježiši, to je to koupelnu mají mega hezkou, proto se to hodí do umyvadla, ale ok. Tak to je odložen. A neptejte se, proč to sprcha je zaplá, já nevím. Já to nechávám zaplý, ale ok, aby to mělo lepší efekt. Já už jsem, dobře, tak teď jdu já. Tak. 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 Nevím, proč nepoužívám tady ty ručníka, nebo ten župan, ale ok. Tak. Tak. Jakože se prostě udělala zuby. Tak. Tak ale tak musíme ještě, jakože prostě ze skladu, ne ze skladu prostě, že prostě nevím, ale že prostě takhle tady ještě jednu postel, jenom na teď, jakože rozkladací tohle. Tak a tady máš postel, děkuju. Jakože prostě už to zavolal těm rodičům. Tak, dobrou. Bože, tak. Tak. A tohle bude konec příběhu, tak bye.